Dodavatelem ztraceného bednění je společnost Presbeton, přední český výrobce betonového zboží pro stavby a úpravy komunikací. V minulé etapě jsme prováděli betonování základových pásů dovezeným betonem od společnosti Cemex. Před betonáží jsme připravili prostupy pro vodu, elektřinu a kanalizaci, zkontrolovali kvalitu začištění základové spáry a pomocí pumpy měli betonáž hotovou během pár hodin. Před několika dny jsme provedli vylití základových pásů a dnes je na čase pustit se do pokládky ztraceného bednění. Tvarovky ztraceného bednění jsme objednali od společnosti Presbeton. Z projektové dokumentace jsme vyčetli potřebnou šířku tvarovek a pro obvodové zdi objednali ztracené bednění s označením ZB2540 a pod vnitřní nosné zdi bednění s označením ZB2530. Oba typy tvárnic jsou dlouhé 50 cm, vysoké 25 cm a široké 40 respektive 30 cm. Tvarovky ztraceného bednění jsme stejně jako většinu dalšího materiálu poptali ve stavebninách DEC.cz a do poznámky uvedli požadavek na objektovou slevu pro své pomocí CZ. Dostali jsme se tak na výhodnější ceny, než jsou uvedeny v e-shopu. Pokládkou mi tady dneska bude pomáhat technik ze společnosti Presbeton, Petr Causidis. Petře, dobrý den. Dobrý den všem. Povězte mi, jak bude pokládka probíhat, kde začneme? No, tak jak jsme to provedli, to znamená na tom rohu někde, vybereme to nejvyšší místo, znivelujeme, zvážíme si, založíme, rozměříme. Jak to popsat víc? No, musí se to začít prakticky dělat. Ty jednotlivé tvárnice ztraceného bednění, které my tady od Presbetonu máme, budeme je pokládat přímo na základ, na beton základech, anebo je nutné je nějak podbetonovávat? Jak to probíhá? Většinou to podsypáváme nějakým polosuchým betonem, protože ta práce před náma kolikrát je i nerovná, nebo není úplně přesně provedená, takže většinou se to musí podsypávat betonem. Polosuchým betonem, řekněme, potřebujeme beton, aby byl drobný písek v tom, nebo drobný kamenivo. Potřebujeme beton takový nějaký ten, co byl na základy. To znamená minimálně tu třídu, co byl na základové pasy. To znamená, že já se podívám, jaký beton jsem používal do základů, stejný beton nechám přivést z betonárky. Ano. A nebo vyšší samozřejmě. V případě nerovností jednotlivé tvárnice budeme podbetonovávat takhle asi na tento suchý beton. U dokonale rovných základů stačí tvarovky ztraceného bednění vyskládat na sucho a později je prolít betonem. V případě vybetonovaných základových pásů, které nejsou zcela v rovině, je ovšem nutné použít při zakládání zavlhlý beton s jemným kavenivem, například frakce 0,4 nebo 4,8, a tvarovky pokládat do betonového lože. Před pokládkou tvárnic jsme provedli vyměření výšky betonu po celém obvodu domu a následně začali skladením rohové tvárnice v nejvyšším bodě. Kromě měření vzdáleností jednotlivých stěn je nutné hlídat také úhlopříčné vzdálenosti, aby byly všechny stěny přesně do pravého úhlu. Při kladení tvárnic nás zajímalo, zda je nutné vyřezávat ve stěnách tvárnic nějaké otvory, například v rozích, aby později došlo k lepšímu protečení betonu z rohu i do obvodových tvarovek. Není to potřeba. Založíme první řadu, ty cihly jsou udělané tak, aby se kladly jako k sobě, v té druhé řadě se bude převazovat, protože to má svoje nějaké rozměry a je to tak nějak připraveno. No a co se týká té vazby na ty střední zdi nebo na nějaké, tak zase v té první řadě to nepotřebujeme řešit a zavážeme to v té další řadě jako dovnitř, do té zdi, zkrátka běžný takový způsob.
Tedy žádné úpravy typu, že bych musel vyřezávat třeba tyto příčky, někde v rozdích nejsou nutné. To naprosto výjimečná nějaká věc, to by muselo být nějaké atypické. Mezi první a druhou řadou ztraceného bednění jsou položeny ve dvou řadách roxory o průměru 8 mm, které byly ve spojích dvou drátů pokládány s přesahem přibližně 40 až 50 cm přes sebe. Pro uložení roxoru stačilo v tvarovkách vyříznout nebo vyseknout malou drážku a roxor do ní usadit. V našem případě byly postupně ukládány dvě řady ztraceného bednění, ale jaký by byl postup, pokud budete dům třeba podsklepovat a ztracené bednění bude pokládáno v počtu i 10 řad? Kdybych, Petře, používal ztracené bednění v místech, kdy těch vrstev budu potřebovat velké množství, bavme se třeba o tom, že potřeba 10 řad ztraceného bednění udělat, budu tvořit nějaký sklep nebo budu stavět někde ve svahu a ta jedna stěna bude právě tvořená z těchto tvarovek. Je nějaké omezení, po kolika řadách je nutné provádět betonáž? Řekněme, nejpozději po 4 řadách to betonovat. Jo? Já řeknu po 3, protože pak už je problém to tam dostat a když se používá ten vibrátor, tak to zase není, aby se to nerozházelo celé. Takže spíš bych betonoval po 3 řadách všechno. Na závěr, Petře, nějaký tip z vaší praxe dlouholeté, je něco, co byste svépomocnému stavebníkovi doporučil, aby udělal, a nebo něco, čemu by se měl vyhnout? Čím lépe se to připraví, tím lépe se to samozřejmě potom dělá a jako všechno. No. Kladení tvarovek v prostoru domu se zastavenou plochou 150 metrů nám ve 4 lidech trvalo přesně 1 den. Následovat bude betonáž ztraceného bednění, rozvody odpadů a zásyp pod deskou. Já se společně s vámi těším na další videa a přeju, ať se vám daří.